vás zase vezmu s sebou na oběd s mojí holkou, ale předtím pojďte se oblíct. Dneska mám na sobě úplně klučitě outfit. Džíny, černá košile, protože máme dneska dress code, něco černého na sobě. No a komentátoři říkali, ať už konečně vezmu fakt na sebe něco brutálního, tak proto mám tady úplně úžasnou kůženou bundu a jako dárek svojí holce mám labubu. Víte, jak je těžké sehnat originální labubu v Praze a holka stejně byla ráda mě vidět. Ale asi ta labubu moc nechtěla, ale dal jsem jí, no. A dali jsme se oběd prostě, všechno, co ona chtěla. Mně přijde, že prostě doma vůbec nedostává jídlo, hezky se moje holka o mě stará, že jo, jak jinak, prostě když dostane labubu za 2000, no. A tady ji otevírá, no. Jsem tak rád, že můžu udělat holkou šťastnou. No a na závěr jsme šli jako vždycky se píchat.